Dobrý večer, vážení přátelé. Po studiu Kladno se vám hlásí studio Beta a dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je sociolog Petr Hampl a já ho tímto vítám. Petře, vítej u nás opět po na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Ahoj, Vadimíre, dobrý večer. Tak ono se říká, a je to staletími prokázáno, že charakter člověka se pozná v krizových situacích. A v současné době prožíváme krizovou situaci, která určitým způsobem velmi zasahuje nervové soustavy lidí po celém světě. A to nejen z obavy o zdraví a život, ale i omezením osobních svobod a všelijakými těmi nařízeními. Petře, jak ty vnímáš, prosím tě, Stav, protože jsme Češi, žijeme v České republice, takže jak ty vnímáš stav společnosti v České republice po měsíci stavu nouze? Já myslím, že je docela zajímavé si tak jako projít celý ten cyklus, to, co se dělo během toho měsíce. Protože na tom je vidět, jak to se společností je, a taky jak jsou malé rozdíly mezi tím, jestli se ti lidé nakonec chovají nějak řekněme hodně pěkně a nebo spíš hodně nepěkně. Uh, jestli si posluchači vzpomenou, nebo ty si, Vladimír, je už je vzpomeneš, ty první dny po vyhlášení epidemie, že byla vlna takové solidarity, aktivity, šily se roušky, ano. lidé se snažili si pomáhat, byli takový hodně aktivní, uh, člověk měl pocit, že to je jako, já nevím, třeba v těch na prvních dnech po kolem Oisobadu 89 v Praze, taková, že úplně to prostě A, a to, co vidíme dneska, je někdy, je to prostě něco úplně jiného. Já myslím, že na tom je přesně vidět to, že když je taková ta vlna té společenské solidarity a toho dobrého chování založena jenom na takové rychlé euforii, že to nevydrží dlouho. Kdyby by se byl našel někdo, kdo by to usměrnil, kdyby byl třeba například pan premiér, vystoupil s nějakým projevem, ve kterém by vyhlásil nějakou jasnou vizi, jasný program, tohle uděláme s epidemií, potom takhle obnovíme hospodářství, jsou pro nás zložité tyhle věci, já za to přebírám odpovědnost, počte za mnou, klidně by mohl říct, nabízím vám to čerčovské jenom krev pod a slzy. Myslím, že to načení by vydrželo, ale kdyby by za ním šli a mělo by to nějaký smysl dával by to nějaký řád. Jenže ono nic takového nezaznělo. Byť si myslím, že si vláda nevedla špatně, tak přece jenom ty, ta komunikace byla trochu zmatená, doteďka není úplně jasné, jak je to vlastně všechno myšleno, do toho se objevila spousta kritiky, do toho zase něco z médií, lidé začalo být zmatení a místo toho nadšení je teď tady takový, taková, já bych řekl, taková divná situace, kdy uh, lidé jsou rozhádaní, Každý tlačí něco trochu jiného, někteří mají obavu, uh, ty obavy jsou z, naprosto z opačných věcí. Uh, a to, co já v tom vnímám, v tom celkovém, ať už v Čechách nebo v jiných evropských zemích, je jako úplně nejhorší, že se staly některé věci, které se už budou tak jako těžko brát na zpátek. Uh, prostě to, když. Uh, se řeklo tak lidem, tuším, že nad 60 let nebo nad 65 let, to je jedno, nebudeme poskytovat lékařskou pomoc, necháme je zemřít, tak to je něco, co vlastně vůbec naše civilizace nezná za poslední století. A tady se to otevřeně řeklo, a, já se, a nikdo v zásadě z těch významných lidí neprotestoval. A já se bojím, že je to něco, co se bude už velice špatně brát na spátek, a že při každé teď další těžké situaci se objeví zase ta stejná myšlenka přistáneme poskytovat pomoc zase nějaké jiné skupině lidí. Prostě už se z toho bude ta, ta společnost těžko vzpamatovávat. Druhá taková věc, pro mě těžká, je, že se řeklo, stav ekonomiky, nebo, já nevím, fakticky to jsou ty korporátní zisky, je důležitější než, já nevím, kolik tisíc zachráněných životů. A ono to tak možná je, jakože při nějaké, kdybychom dělali hodně takovou podrobnou analýzu, že by se ukázalo, že když země ztratí nějaké, nějaké miliardy, že to poškodí zdravotnictví a tak. Nicméně, když se to říká takhle přímo a nahrubo, tak to samozřejmě taky dramaticky ovlivňuje společenskou atmosféru. A zase bojím se, že je to něco, co už tady zůstane, že je to něco legitimního. Už je vlastně normální mluvit o tom, ano, můžeme nechat nějaké tisíce lidí umřít, pokud to přinece větší hospodářský úspěch. A to jsou dvě věci, které si myslím, že se nemusely stát, ale už se v té společnosti pohnuje a pohnuje se k horšímu. Ano, otevřeli se Overtonová okna, a ano. v podstatě teď jsou otevřená do kořán. Já se toho obávám taky, a zeptám se jenom na druhou stranu. Ty si sociolog, tak určitě víš. Že voliči, především voliči, teda myslím, prohnutí ano, jsou především ti seniori. Oni jim slíbili tady přidání, teda včetně mě, a myslím si, a lidé ho volili. Ale teď, když v podstatě se tady prezentovalo několikrát a nejenom u nás, ale i v Evropě, a hla, že ti staří lidé, dokonce jsem četl názory, Vždyť to přece úplně jedno, jestli má ten člověk, starý člověk nemocný zemřít dneska anebo za tři měsíce. To je opravdu něco příšerného. Petře, jak vnímáš, že se tento názor, to znamená opět vyostření mezigenerační, jak se teď projevil v plné nahotě? Já to vnímám jako takovou katastrofální záležitost a já s totiž shodou okolností teď, já už jsem o tom tady asi mluvil na svobodném rádiu, píšu knihu o generačním konfliktu, tak by měla být na podzem. A také tam věnou do pozornosti tomu, jak se vůbec v Evropě objevila ta myšlenka, že ti staří lidé jsou jako nějaká přítěž, která by teda jako ideálně měla být nějak, já nevím, zmizet, nebo kdyby se by co stalo, tak by to vlastně bylo lepší a nezáleží na jejich životech a tak. Přitom mnohdy já bych tomu rozuměl, kdyby někomu bylo 98 let a měl rakovinu v posledním stádiu a vědělo by se, že mu stejně zbývají dva týdny života. Ano, takové případy jsou, ale v naprosté většině případů, když je někomu, já nevím, 60, 65, 70, ti lidé ještě mají před sebou deset a více let aktivního života, můžou ještě udělat spoustu věcí. To je naprosto absurdní říkat, že takový lidé, jo, vemte si teď pan Obusan Křiček, mm. kolik mm. myslím, že 88 nebo tak nějak, že jo, a, a, co práce ještě dělá. Takže to je úplně absurdní říkat, že ti lidé jsou nějací zbyteční. Naopak. Ale ono je zajímavé, kde se tahle ta myšlenka objevila. A já jsem v tom, já jsem to hledal různě v literatuře a četl o tom nějaké studie, a tahle ta myšlenka, že jsou ti staří lidé, tak jako nepřítel, který vyjedl ty zdroje a všechno zničil a všechno poškozuje, a on za všechno může, tahle ta myšlenka se masově objevila v roce 2008 v západním světě. Předtím to bylo na okraji. A v tom roce 2008, nebo po roce 2008, se to objevilo ve velkých médiích. A co se v té, dobu dělo, co se v té době dělo? No, no. To byla doba, kdy byla ta velká hospodářská krize. Západní vlády darovaly biliony dolarů těm velkým bankám, bankovním skupinám na to, aby je takzvaně zachránily a fakticky, aby byly vyšší manažerské bonusy. Ale lidé samozřejmě byli strašně naštvaní. A v tuhle tu dobu se najednou objevil tenhle ten názor, byl vyloženě západní média byla zaplavena komentáři o tom, jak si staří lidé způsobili ekonomickou krizi, zničili všechno, vyjedli všechno, jsou vykořistovatelskou skupinou a tak dále. Tam je naprosto zjevné, že to šlo na něčí objednávku, že ty PR agentury chtěly odvést pozornost od toho, že, že, to všechno vydají ty banky a hledali nějakého takového obětního baránka, nějaký náhradní cíl. A ono je dobré si všimnout, že teď, když zase se mluví o obnově ekonomiky a fakticky ty peníze nejdou do ekonomiky, ale do korporací nadnárodním, že zase se znovu objevuje tahle ta stejná myšlenka. Ne, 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 to nejsou korporace, to, jsou, to je tvůj dědeček, co to všechno vyjedl a to je tvůj nepřítel. Já jsem četl takový krásný příměr, jak právě ten dědeček tomu vnukovi, který mu říká, že už je tam zbytečný, tak mu říká a kdo si myslíš, že ti tady vybudoval silnice? Kdo vyrobil auta, vymyslel, vymyslel mobily, vymyslel počítače? To jsme byli my, staří lidi, nebejt nás, tak tohle to všechno tady není. A to je přesně ono. Zeptám se tě jinak, proč Petře eh, moužou, mohou být eh, azijské národy eh, mít na to opač, naprosto opačný eh, přístup k těm starým lidem? Třeba takové Japonsko, tam se projevuje starým lidem veliká úcta, vděčnost za to, co vytvořili pro tu mladou generaci. E, ti Azijci, a není to jenom v Japonsku, je to ve většině azijských zemí, e, třeba ve Vietnamu. Jak to, že tady v Evropě, která se nazývá kolébkou civilizace, kolebkou umění, kolebkou vědy a vědění, protože když spočítáme nositele Nobelových cen, jako měřítko, tak Evropanů je tam nejvíc, kde se vzaly, prosím tě, tyto, řekl bych, názory pocházející ze staré Sparty? No, já bych řekl, že ono je to do značné míry tím, že celá ta východoazijská civilizace je jiná než naše. My si to tak neuvědomujeme. My pořád máme takovou tendenci říkat, že my tady máme ta lidská práva a oni je nemají. A oni, že jsou jaká, jakýsi prostě násilní barbaři a furt, že tam nějaký teror a podobně. Ale teď vidíme, že je to naopak, zrovna v tomhle případě. Hmm. Pr protože je to prostě tak, že po celé naše dějiny my jsme byli vždycky více zaměření na jednotlivce, více na osobní svobodu, více na inovace. A to není jenom posledních 20 let, to tisíce let už je naše civilizace taková. Zatímco ta čínská civilizace nebo ty jiné buddhistické civilizace tam kolem byly spíš takové pomalejší, zaměřené na řád, eh, dořešení tradice, úctu k předkům. Ono to pak vede i k tomu, že jsou jiní v obchodním životě, chovají se k sobě jinak v politice a podobně. A eh, samozřejmě každá ta, já řekl, Každý ten civilizační moment nebo ten civilizační rozměr má něco pozitivního a něco negativního. Třeba náš technický rozvoj byl v minulosti rychlejší než jejich, máme tu lepší vědu, jak si zmiňoval Vladimíre. Ale ono je taky vidět, že oni nás už dneska předhánějí i v té technice, i v té vědě. Mm. A je také vidět, a to si myslím, že je podstatné, že ten individualismus, který po ty tisíce let, táhl tu evropskou civilizaci dopředu a byl takovým tím nosným momentem. Takže ten, takže ten najednou v té poslední generaci dostává takovou trochu zvrácenou podobu a nejen, že už není něčím, co, co tak velice táhne dopředu, ale spíše je to něco, co nás vede k takovému antihumánnímu jednání, jak bych řekl, barbarskému, jo? protože to, to, když se řekne, necháme lidi umřít, ale byly větší zisky, to je barbarské, ne, že ne? Ano, mě taky zaráží, kde se v těch lidech, teď, teďka vycházím z těch diskuzí, protože já ty, teď jsem teď teprve v době koronaviru, jsem si začal číst pod různými články na různých webech ty diskuze a zaráží mě, Petře, kolik krutosti a necitelnosti se v, tam objevuje nejenom mladých vůči starým, to taky, ale mezi sebou. Já jsem byl zhrozen u jedné diskuze na Sputniku, kde na místo aby ti lidé diskutovali o tom problému, který se tam v článku řešil, tak oni ti lidé se častovali těmi nejhoršími a každý si vymýšlel tu největší urážku. Kde se to, prosím tebe, v těch lidech bere? Proč to tak je? Já bych tady zkusil rozžít dvě věci. A jedna věc je to, že ono, když jste v elektronickém prostředí, kdy každý sedí u svého počítače a každý je hrdiná, tak je takové snažší být velmi hrubý a říkat nějaká příkrá slova, která by člověk chtěl neřekl, kdyby toho člověka viděl osobně. A uh, ti lidé pak na sebe reagují velmi snadno, se to vyšroubuje a pak až do takových kursa, velmi hrubých urážek. Uh, Tohle to je jedna věc. Uh, a ono je v tomhle smyslu dobré si to tak jako trochu zředit, protože si člověk uvědomí, že kdyby ti dva stejní lidé spolu se u jednoho stolu a hádali se o tu stejnou věc, že by se taky neschodili, ale že by asi používali jiné výrazivo. Takže tohleto, tím bych se tolik, já bych řekl, že z toho bych si nedělal, nedělal takové obavy. Ale vedle toho je tam druhá věc. A já myslím, že to je i to, co jim zňuje, že naše společnost v současné době je plná strachu. A to i takový ti mladí dynamičtí lidé, kteří pracují pro ty nadnárodní korporace nebo patří k té, jak se říká teď, kosmopolitní elitě mm. a, a mají ty velice silácké řeči, že s nimi přichází ten nový svět a těmi starými už se nenechají zdržovat. Oni fakticky jsou městě strašení. Oni dobře vědí, že během deseti minut může padnout rozhodnutí někde v New Yorku nebo v Londýně, jejich pobočka bude zrušená, oni budou do druhého dne bez práce, mají nějakou velikou hypotéku, neumí se uživit jinak. Vedle toho máme ty lidi z neziskovek. Ti jsou i ještě daleko v tomhle smyslu zoufalejší situaci, protože kdyby, skončilo, kdyby skončily ty dotace a granty, co oni budou dělat? Že prací stydí, pracovat neumí, co s nimi bude? A uh, a jakmile ten strach je takový jako, jako převládající pocit, tak potom samozřejmě ti lidé reagují zkratkovitě, reagují hodně nervózně. V té situaci, kdyby spíš měli myslet na nějakou národní věc nebo na něco koncepčního, tak už jim v hlavě svítí, a co já, a nepřijdu o ten flag, a co se mnou bude. No potom samozřejmě ty diskuze, ty diskuze podle toho vypadají. Mm -hmm. Ale zároveň zeptám se tě ještě na další takový fenomen. Oni tihle ti mileniálové, Oni jsou ve své podstatě strašlivě zbabělí. Já jsem to zažil několikrát na vlastní kůži, když jsme třeba byli e, se ženou někde v nějaké restauraci a pouštěl se do nás takový freirek. Sprostě, my jsme se ho nevšímali a čím byl, on byl agresivnější. A když jsem se potom namíchal, a šel jsem na něj, já mám 185-90 kg, tak e, se vyrozeně sesypal strachy jo? Mm -hmm. Kde se to bere? Oni jsou agresivní verbálně, ale statečnost, mužnost, taková ta chlapská rvavost, tam není. Kam to spěje tahle ta generace? To jsou ještě chlapy, anebo jsou to zženštilí frackové Petře? Já bych řekl, že zase je tam několik věcí, na které narážíme. Jedno je ta, že ta, jedno je ta věc, že ta společnost je tříděná Trochu jiným způsobem. Kdyby řekněme někdo, kdo, je, kdo se narodil v 60. letech byl nebo dříve, byl takového hodně odvážného srdce, byl hodně aktivní, houževnatý, dokázal se stát za svým, prosadit se, tak pravděpodobně by ten člověk v té tehdejší době třeba měl nějaké problémy, ale nakonec by to asi byl docela úspěšný člověk. Protože s, tím, protože s touhletou povahou, by bylo asi třeba prosadil nějakou věc, by by se něčemu zajímavému naučil, se slušnou pravděpodobností by si v 90. letech založil nějakou firmu. Prostě tyhle ty typy lidí šly nahoru. A naopak spíše dolů takový ti nevýrazní lidé, kteří se trochu báli a byli váhaví a nechtěl by se jim do nějakého konfliktu a spíš by tak jako koukali to, to očůrat, Jo, prostě tyhle ty typy. A jestliže jedni šli nahoru a druzí dolů, tak ono také z toho vyplývalo, že ti dole se snažili trochu napoudovat ty nahoře a trochu je brali jako vzor. A to vytvářelo nějakou společnost. Když si vezmeme, jak to funguje dneska, tak dneska už to funguje fakticky od základní školy tak, že kluci, kteří jsou hodně maskujení, jsou vyřizováni z toho systému, Hodně z nich končí na místech, jako jsou skladníci, běžní dělníci, řemeslníci. Ne, že by bylo něco špatného na těchto těch profesích, ale to pak nejsou lidé, kteří by nějak dramaticky ovlivňovali celou společnost. Ti, si žijí někdy svým životem na okraji, většinou ani nemají moc peněz, ani nějak to se zvládají. Ale, ale, jsou z toho hlavního proudu vyřezeně pryč. A naopak jdou ti, kteří mají takové spíše ženské povahy, kteří dokážou se hodně orientovat na kolektiv, pochopit, co chce nadřízený, co chce paní učitelka. A to jsou ti, kdo dneska vlastně tvoří tu vládnoucí vrstvu, to jsou ti, kteří pak jsou napodobováni. A potom samozřejmě ono je to v každé té půl generaci horší a horší, takže nakonec skoro se dá říct, že čím je člověk zbabělejší, zvláště u mužů to tak je, tím má vyšší šanci, že bude v tom systému úspěšný. A tím pádem, že pak bude napodobován těmi ostatními, no a potom jsou z toho ty typy, o kterých jsem mluvil. No, a na druhou stranu se podívej zase, že jsou lidi, kteří mají v sobě ty eh, takový ty, říká se tomu někdy taky alfa samec. Já, já to osobně nemám rád, tohle slovo nebo tenhle výraz. Ale že jsou to lidi, kteří jsou eh, přírodou nebo od Boha jim nadána vůcovská schopnost, a pozná se to podle toho, že když. Přijde takový člověk někam do společnosti, tak si ho každý všimne a strhne mm -hmm. na sebe společnost pozornost. A ti lidi potom jsou přetučeni k tomu, aby se stali vůdci těch zbabělců. Není tomu tak, že potom se to nakonec ukáže v těch volbách, že když se tady objeví takovýhle přirozená autorita vůdce, takže může strhnout ty davy a to jak pozitivnímu, tak i k negativnímu e, směru. No, Já si myslím, že je to něco, k čemu, k čemu spějeme. Co tak pravděpodobně asi v budoucnu se tenhle trend objeví. Nicméně ono dneska, když se podíváš, jaké jsou třeba v politice výrazné osobnosti a kdo je v čele politických strán a kdo vyhrává volby, tak vidíš, že lidé jako jen Václav Klaus starší, Miloš Zeman, těch, je v té další generaci velice málo. Ano, ano. A, a pokud v té politice jsou, tak jsou tak jako spíš jako na, na okraji, že jsou tak jako trpěni, nebo si nakonec založí svoji stranu, která eh, dobře může být více nebo méně úspěšná, ale ni, nic z toho není vlastně ta veliká vládní strana, která by nějak měnila poměry. A spíše, že to vypadá, že vládne takové společenství, Uh, nebo takové tiché spiknutí neschopných, zbavělých, ubohých, kteří se navzájem hlídají. Pokud by někdo mezi nimi vyrostl, tak okamžitě všichni se na ně vrhnou, protože ano. všichni budou chápat jako konkurenci. Hmm, hmm. Uh, a ono, jestli ještě můžu odbočit, tohle bylo dobře vidět před nějakým rokem a půl, když bylo v Brně to skandální představení, jak se v divadle tahla česká vlajka z Vaginy. A tehdy tam výborně zasáhly slušní lidé. Což jsou typicky takové maskulinní typy, hodně z nich jsou nějací zápasníci, mm -hmm. všichni posilují, takový veliký chlapy, opravdu hodně bužní. A já jsem si potom všiml těch reakcí z takových, ať už kruhu politických nebo komentátorů nebo takových těch web lidí, jak se teď říká. A to bylo zajímavé, že ta reakce nebyla jenom negativní, oni si mi nesouhlasili, jsou z druhého politického tábora, dobře, ale že v tom byly slyšet takové známky paniky. že Tyhle ty takové ty, ty ubožácké typy, které dneska ovarají vedení těch politických stran, někde více, někde méně, úplně když narazí na toho alfa samce, tak cítí paniku. A to si myslím, že je typická taková známka, je bych řekl, nemůžnosti. Protože ne každý musí být alfa samec, ne každý musí být mačo, ale normální člověk, když narazí na takového afasamce, myslím normální muž, tak to, co je biologická mužská přirozenost, je vytvářet gangy, patřit do jeho bandy, řešit tedy, jaké bude moje postavení v té bandě. Takhle prostě fungují normálně biologicky muži. Biologicky muž nefunguje tak, že by měl mít strach z maskulinity někoho jiného. A, a, to tady vidět je, takže opravdu zdá se, že v těch vedoucích kruzích, v té, v té elitě, úplně tam maskuje, že se vytrácí. úplně mizí možnost. Mizí to myslím opravdu. Je to tak. E, ono to taky není, zeptám se. E, my jsme byli vzdělávání, já znovu jenom opaku, připomínám, jsem se narodil v první polovině minulého století. Je to strašný, když říkám, ale je to pravda. Tak my, když jsme chodili do školy, tak snaha těch kantorů a měli jsme i špatné kantory, ale většina jich byla opravdu pedagogů, ne učitelů, ale pedagogů, tak ti se nás snažili co nejvíc naučit a snažili se nás co nejvíc přitáhnout k zajímavosti té, které látky, kterou oni právě vyučovali. Dnes se nedá srovnávat úroveň školství před rokem 89 a, a po 30 letech. To, ta úroveň podle mého názoru šla od 30 až 40 dolů. Zeptám mm -hmm. se tě, Petře. Není ten stav společnosti, první otázka za A, záměrný debilizace mládeže, tím pádem debilizace budoucích generací, protože hlupák se lepší ovládá, anebo je to geneticky dané, protože jsem četl studii, že od zhruba 50. 60. let každá další generace má menší inteligenci než jejich rodiče. Mělo by to být naopak, je to strašlivé. Co by si tomu řekl? Já předně potvrzuju obě ty věci, které se řekl, Vladimíre. Opravdu data jednoznačně ukazují, že úroveň českého školství za posledních 25 let se naprosto děsivým způsobem snížila. Tak strašně, jako si to vůbec ten jako vůbec bylo nepředstavitelné, že by se mohla tak strašně snížit úroveň školství. A opravdu se to stalo. A druhá věc, je pravda, že od nějaké poloviny, ono je to až od poloviny 70. let, se skutečně snižuje průběrné IQ Evropanů. A to i když se to očistí od vlivu migrantů, tak i těch původních Evropanů. Ano. Na druhou stranu, to IQ se desnížilo tak dramaticky, Rozumíš, že se kleslo třeba dohromady za tu dobu o 5-6 bodů, hmm. tak to, to, ne, to nemůže být ještě úplné vysvětlení toho, co se děje. Jo. Ale já bych se možná spíš podíval na ten, jak jsi zmínil záměr. Já nevím, jestli slovo záměr je úplně to nejvhodnější, ale rozhodně došlo k tomu, že očkolství se dnes vyžaduje něco úplně jiného, než se od něj vyžadovalo před nějakými 40 lety. Protože e, ti komunisté, ať byli jací byli, tak oni rozuměli tomu, že jestliže mají obstát v konkurenci s tím západem, takže potřebují lidi, kteří budou docela dobří inženýři, dobří vojáci, budou pracovat v továrnách, budou schopni sami vychovávat děti, protože ta společnost musí fungovat. A že když jim poklesne úroveň škol a budou mít inženýry, kteří nebudou schopni dělat zařízení, no tak se jich ten, ten jich systém zhroutí. To znamená, oni byli nuceni, když jednak, když se do, byl dobrý učitel, tak by to třeba bylo se skřípením zubů mu udělat nějaké rozumné podmínky a druhá věc, tak jako pragmaticky přebírat uh, to, co bylo z té tradice první republiky asi v předchozích dob. Uh, neničit to. Mm -hmm. Zatímco dneska je situace, kdo potřebuje, aby tady byli dobrí inženýři? tady zapotřebí nějaký v podstatě živý materiál od montoven. A, a, větší problém by skoro byl, kdyby toho ti lidé uměli moc, protože nakonec si složité věci se stejně dělají v cizině. Tady potřebujeme tisíc dělníků a čtyři technologie. A byť to musí být šikovní technologové, tak pořád to nemusí být zase nějak jako úplně špičkový lidé. A naopak, když ti lidé budou moc chytří a budou toho umět více než jejich šéfové, to z toho budou jenom problémy. Ano, vždycky. a, ono je, a ono je to i vidět z toho, že po tom naprosto dramatickém poklesu školství, jak na to reaguje svaz průmyslu? Když to jsou přece ti šefové továren, oni by měli mít zájem na tom, aby tady byla chytrá pracovní síla, aby tam aby měli šikovné zaměstnance. A ono z řady vyjádření to vidět, svaz průmyslu je naprosto spokojen s těmi změnami ve školství. Protože svaz průmyslu je dnes složen v především zástupci zahraničních korporací. Takže Oni nechtějí, aby tady byli chytří lidé, nemají na tom nejmenší zájem. Takže pak samozřejmě se vytvářejí úplně jiné poměry a potom to samozřejmě vede k tomu, že když se občas najde dobrý učitel, a on tady jsou dobří učitelé, ne, že ne, tak většinou po pár letech rezignuje, protože pod tlakem možná trochu z různých neziskovek, často i pod tlakem rodičů, kteří prostě neocení, že to má vysokou úroveň, do toho různé papírování, různé blbosti a nakonec ten člověk úplně rezignuje. Nedává tolik, anebo často i z toho školství odejde, což je samozřejmě škoda. Mm -hmm. Zeptám se ještě druhou věc. Současně se snižujícím, nebo snižující se úrovní školství se, jako přímá úměra, snižuje i, řekl bych, moralita společnosti. Taková normální lidská slušnost. Teď už ani nehovořím o tom, že by se měli, tak jako jsem se to musel učit já, eh, pravidla slušného chování podle Guta Jarkovského, to už dneska těm mladým vůbec nic neříká, ale eh, přece jenom taková ta základní pravidla slušného chování, taková, jak říkám, moralita národa. A ta se nám, Petře, taky vytrácí, nevším si se? Oh. Já bych řekl do nějaké míry. A zase, ono, když se podíváme historicky na spásek, tak vždycky to tak bylo, že starým lidem ti mladí přišli trochu nevychovadí. A, a, vždycky to bylo tak, že jim přišli, že ten mladý člověk je příliš drzí, že se k něm chová neúctivě a podobně. Takže jako tenhle pocit je legitimní, byl, ale ono to nemusí ještě nutně znamenat, že došlo k nějaké významné změně. Ale vedle toho skutečně jsou nějaké změny, které jsou zaznamenatelné. Já jsem teď například koukal do nějakých výzkumů, které byť nebyly dělány u nás, byly dělány převážně v západní Evropě, ale já myslím, že ten výsledek bude stejný, kde se ukazuje, že ti lidé, řekněme, pod nějakých 35 dolů, ti a tak, mají mnohem méně přátel a mnohem méně lidí ve svém okolí, kterým důvěřují, než měli ty předchozí generace. Že je tam opravdu skoková změna. Mm, mm, ano. Což, což odpovídá tomu, že ti lidé jsou víc orientovaní na sebe, spíš zvykli sedět doma, trochu se bojí svého okolí, a pak samozřejmě se tohleto projeví na jejich chování. A já mám za to, že to zase hodně souvisí s tím světem, v jakém žijí. Že, jak jsme o tom mluvili, byly doby a byly společnosti, kdy člověk tak byl jako k tomu, aby podával ten výkon, aby byl osobností, aby byl i třeba tím alfa samcem, anebo i když nebude alfa samcem, aby byl nějak zajímavým člověkem. A pak jsou zase doby, nebo pak je, jsou společenské situace, kdy, které preferují spíš takové ty ubožácké, zbabělé stádové typy a lidé se učí být stejně jako ostatní, učí se být součástí stáda, když se na jednoho ukáže, tak všichni se musí rozběhnout stejným směrem. Mm -hmm. A to pak samozřejmě nevede k dobrému chování, to je jasné. Nebo jinak, kdyby, myslím si, že v tomhle tom, kdyby ten, kdo ten DAF manipuluje, kdyby měl zájem na tom, aby se ti lidé začali dobře chovat, že by to dokázal. A ono se zdá, že ten zájem tam není. Přesně tak, já když jsem měl materiál PC o New Age, tak tam jsem s Luzou četl ty jejich teze a jedna z těch tezí byla podporování individualismu a atomizace společnosti. A teď, co si říkal, tak to je přesně ono. Dochází k tomu atomizaci té společnosti, to znamená rozstříštěné, že tady už nežije společenství lidí, ale houf jednotlivců. Já bych k tomu s dovolením jenom ještě dodal o té, k té individualizaci. Protože ono je taky v tomhle dobré si všimnout, že byly doby, a ještě do no, no teď to je v některých částech společnosti, ale byly doby, kdy to bylo úplně normální, že když se o někom řekl, osobnost, tak to znamenalo i třeba to, že je trochu samorostlý, že opravdu si nenechá nic líbit, že má svoje vlastní názory a no prostě taková nezávislá osobnost. Dneska, a zvláště to vidíme u těch, relativně nedávno relativně nových lidí, to znamená buď to dospívajících nebo třeba lidí kterým je do 30. Uh, ano, on, každý z nich je osobnost a každý z nich je rebel, ale je osobnost přesně podle návodu, který vydala nějaká public relations agentura mm -hmm. a je rebel přesně podle návodu, jaké, jaký vydala public relations agentura a dává si veliký pozor, aby se v ničem neodlišil a ti všichni lidé si navzájem hlídají a každý z nich má pocit, že je osobnost, což a že je rebel, co znamená, že dělá přesně, přesně to, co po něm chce ten anonymní aparát. Hmm. Takže ono fakticky, i když mluvíme o té individualitě, tak svým způsobem je to takový, jak individuality. řekl, extrémné individuality. Ano, ano, to je dobře řečeno, to je pravda. jdeme na jiný fenomén společnosti. Já jsem četl nedávno, že jenom v Ústeckém kraji za Velikonoce dostali tamní městský policajti 643, možná to číslo bylo jiný, telefonátů, kde udávali občani někoho jiného. Ty policajti to nestačili všechno objezdit, ale jezdili, co mohli. A tak se třeba stalo, že byli udáváni lidé, kteří se jeli projet na břeh eh, Labe, tam je taková cyklostezka, na kolech s tětmi. Měli Elmy měli roušky, jeli tam, kde to bylo vyhrazené. A přesto si na ně někdo stěžoval. Pece, kde se vere v lidech udávání? Já si pamatuju na případ z brněnského gestapa, který podali do tu Pražskou hlavní centrálu informaci, že přestávají prověřovat eh, udání českých občanů, protože jich chodí tolik, že se s tím nemají čas zabývat. Teď to tady na tomhle případě je vidět taky, kde se bere v tom českém národě tolik udavačů. Já se především zastanu těch lidí, kteří žili za války. Já jsem taky tomu dlouho rozuměl, Vladimír, tak jak to ty říkáš, ale oni se mi na vysvětě s jedním historikem z Vojenského historického ústavu. A on vysvětlil, že to tehdy s tím udáváním za války bylo trochu jinak. A sice to, že tam byly některé takové body, kdy ta říšská moc, která tady byla v českých zemích, vydala to, že chce ta udání a že chce, aby to lidé oznamovali. A stalo se to, že pak v následujících dnech byly ty kanceláře úplně zaplaveny desetitisícemi dopisů, ale žádný z nich neobsahoval žádnou informaci, která by byla jakoliv podstatná. A že tohleto byl tehdy vlastně způsob, jak ti Češi kteří si neodváží nějakého otevřeného odporu, totálně zasabotovali tu řízkou mašinérii, protože najednou to gestapo prostě mělo opravdu prostě tisíci nebo deseti tisíci dopisů, nebylo schopné to zpracovat, ale v žádném z těch dopisů nebylo nic, co by vedlo k odhalení nějakého partizána nebo něčeho takového. Takže to nemuselo být jenom tak, že ti lidé byli udavači. Ale teď jsme u trochu jiného fenoménu. Ale já myslím, že to jde dobře dohromady s tím, o čem jsme tady mluvili tu předcházející půl hodinu. Asi s tou takovou zbabělostí a nemožností a vším možným. Já si třeba pamatuju, před nějakými 20 lety měl jsem někde svoje auto a. Měl jsem to nějakým jako opravdu vzorným ekologickým prostředkem a přišla za mnou nějaká paní ze sousedství mě napomenout, že mít auto jen tak v penku není možné. Já jsem ukázal, že to mají tím ekologickým preparátem. Ona tedy byla ráda, že to je správně a normálně jsme se domluvili. Protože prostě měla tu odvahu za mnou přijít. Hmm, hmm, hmm. A, a jak té odvahy je méně a méně? a méně a méně ochoty vůbec mít nějakou interakci s jiným člověkem, tak ono je tak pohodlné jenom zvednout telefon nebo napsat nějakou sms s udáním. A potom, potom, ta udání jsou, že jsou jich stovky a stovky policie, to nestíhá třeba ani prověřovat. A je zatím to, že normální člověk se zdravým myšlením, tedy kdyby viděl, že já že jdu, nenosí roušku nebo se chová nezodpovědně, tak by přece šel a normálně by to tomu člověku řekl nebo by ho napomenul. Jo, Dobře, kdyby to byl nějaký ten, řeknu, ten, kdo porušuje pravidla, někdo do meří 2,10 m a váží 140 kg a vypadá bojovně. Dobře, to třeba by neudělal každý. Ale běžného člověka musí říct, pane, nedělejte to, je hloupé, to přece může jak Ale lidé už se toho neodváží, nebo někteří se toho neodváží. A pak radši píší ta udání. velmi strašně moc. Poslední takový k tomuto tématu, ten Petře, víš, ono totiž ta udání, to je jedno vysvětlení, jak si mluvil s tím historikem, bylo to i možná, že to bylo i míněno těmi davy těch lidí jako protest, zahlcení, to nevím. Ale vím to, co se stalo mojí babičce, která měla za, i za války, měla obchod mm -hmm. a byla udaná po dobu okupace třikrát dopisem Gestapu a po prvé a po druhý vyšetřovali a po třetí už e, tam přišel si koupit nějaký ten gestapák vodní, nějaký kus salámu nebo co a říkali, hele, ty už zase na vás něco přišlo. A pak teprve se zjistilo po válce, kdo to byl a já ti řeknu, bylo to lidi, byli to tři lidi, kteří chtěli a od babičky zboží na dluh a když jim to dala, tak šli opakovaně a pak už jim to nedala. Tak oni se jim stili tím, že jí udali, aby šla. A dokonce tam bylo jednou napsáno v tom dopise: já jsem to viděl, babičko by dostala, potom koupí a pošlete jí do koncentráku. To je To jsou češi tohle. Přiznám se, že na to nemám co říct. Jenom opravdu si myslím, že se to nedělo masově, ale nedělo masově. Nečetl jsem o tom žádnou studii, nemůžu o tom nic říct. Ne, to ti říkám jenom to, co mi vyprávělo, moje babička zjedou, protože ty to zažili. Tak půjdeme na další téma. Teď se v době té pandemie koronary, koronavirové a já nechci polemizovat s těmi, kteří říkají, že to je jenom chřipečka, že to nic takového není, že na chřipku zemře pomalu stejně lidí. Oni ti lidi nevědí, o čem mluví, protože jsou, nevím, jsou konspirační teorie všelijaké. Nicméně je to hrozná pandemie, Protože to zasáhlo všechny kontinenty. A Evropská unie totálně, ale naprosto totálně zklamala, protože si neustále v době, takovéto době, kdy ekonomiky padají, kdy se počítá s ohromným nárůstem nezaměstnanosti, tak si pořád blekotají něco o zeleném údělu a o, o hledání. Paní Jourová dává 5,1 milionů eur do České republiky, aby tady vysvětlovali fake newsy a hledali fake newsy. Nemyslíš si, nebo takhle, jaký je tvůj názor na Evropskou unii po té pandemii koronaviru, kdy se naprosto jasně v celé Evropě ukázalo, že veškerá tíha boje s tím touto nákazou zbyde na těch, na těch národních státech, které Evropská unie tak odsuzuje. Jak si myslíš, že to s tou Evropskou unii dopadne? Takhle. Ono to, že Evropská unie e, totálně selhala, to je názor tvůj, je to názor taky můj, je to asi i názor většiny posluchačů svobodného rádia. Ale věřím, že to není názor e, eurokomisařů a není to ani názor těch fanatických sluníčkářů, kteří tady soutěží o nějaké evropské granty a evropské dotace. Z jejich pohledu. E, Evropská unie byla úžasná předtím, je úžasná teď a vlastně se na tom nic nezměnilo. Ono na tom je taky dobře vidět, že oni vlastně celou dobu vůbec ani nečekali, že by Evropská unie mohla vyřešit nějaký problém nebo přispět k vyřešení nějakého problému. Oni opravdu měli za to, že Evropská unie jenom k tomu, aby dávala nějaké. Ideologická stanoviska a posílal peníze, které samozřejmě se bere tím těm spoluobčanům, ale mm. prostě dávala peníze do jejich kapes. A to ta Unie pořád dělá. To se zdá, že její schopnosti v tomto smyslu nejsou nijak oslabeny. Ono bylo vidět, že ty první dva týdny nebo tři týdny reagoval vůbec, a pak se objevily znovu takové ty ideologické žvásty o tom, jak díky Evropské unii jsme to zvládli a. Ivan David psal včera na svém facebookovém profilu, že už jsou připraveny nějaké návrhy, jak odebrat národním státům nějaké další pravomoci, mm -hmm. aby tedy, když přišla přijde další epidemie, aby už si s tím nemohli poradit vůbec. Protože Evropská unie prostě není k tomu, aby bojovala proti pandemím. Ona vlastně není. Ona taky není k tomu, aby, bojovala, aby řešila migraci, ona není k tomu, aby zachraňovala ekonomiky. Ona vlastně není k ničemu. Ona je jenom Aha. k tomu, aby korumpoval lidi. A to jde docela dobře. To musím říct, že v tomhle smyslu její schopnost vůbec nebyla narušena. A co se týče té druhé věci, jestli se rozpadne. No, já se obávám, že ona byla k ničemu předtím, jak k ničemu teď, ale byla stabilní předtím, je stabilní teď. Jediné, kde já teď vidím takový záblesk naděje, je ten výrazný německo-italský spor, který teď probíhá. Protože se zdá, že Německo bude tak hamyžné, nebo němečtí banky, budou tak hamyžní mm, mm. a, a jsou tak posedý myšlenkou úplně rozkrás Itálie, jako, ale jako úplně, že nakonec i ten kontext, který je v zásadě pro evropský sluníčkách, bude nucen se proti ním postavit a to může nakonec skončit rozpadem celého toho svazku. Ano, mluvíš o tom, že se po, že po, že počítá s tím uh, úvěrem korona, koronavirovým, s tím, že by Německo platilo 1%, ale třeba Itálie 5% a nejvíc ano. zadlužené Řecko 10%. Jo? Takže tam je jasně vidět, že německé banky si myslí, že tady se píše rok 38-39. Ano, a, ale s tím samozřejmě souvisí s to, že paní Merková, která by možná i byla ochotná sama o sobě, tím i toho nebo řekům trochu slavit, je pod tlakem vlastních bankéřů, kteří už mají spočítáno, jak obrovsky si ty banky namastí kapsy na tom, že budou půjčovat za, tyhle, ty, za, ty, za tu, za tu sazbu. A pak je tam ještě druhá věc, a, a to už ten, ten návrh se také objevil, že by existoval jakýsi německo-evropský program, Záchrany nejlepších italských podniků, což by fakticky znamenalo, že si je Němci zprivatizují pro německou vládu za nějaké symbolické peníze. Přesně tak, tak jako se muselo Řecko prodat za peníze, které mu ani jenom protekly účtem do německých penzijních fondů, prodat třeba největší svůj přístav Pireus, některé krásné ostrovy, ty už mají soukromé vlastníky anebo vlastník jiných států, třeba Pireus patří Číně. A co je zajímavé, Petr, co řekneš na to, že na ty soukromé ostrovy řecké, které museli prodat, aby dostali zase další peníze, aby, které jim zase seberou, tak tam se neobjevil jeden jediný migrant. Tam ty lodě těch německých a dalších neziskovek nepřistávají. Přistávají jenom na ostrovech, které spravuje Řecko tragická situace, já jsem viděl tragické videa z ostrova Lesbos, kde ty migranti opravdu devastují celý ten ostrov a už začínají napadat i ty místní obyvatele. Tak jak se na to díváš, na tohle ty, že Řecko hodili všichni přes palubu, celá Evropa, včetně České republiky, která výsměšně tam poslala na ty hranice osm policistů, kteří ještě navíc nesloužili u těch řeků, ale u Frontexu, který tam fungoval jako dovozce migrantů. Já myslím, že tady je dobré uh, si všimnout toho, že ten útok na Řecko, který teď probíhá, protože to je opravdu vojenský útok, nic jiného, ano. že to fakticky není jenom turecký útok, a že to je turecko-německý útok. Hmm. S tím, že Turci dodávají vojenskou sílu a Němci dodávají peníze. Ano. A ono je to. Takže vlastně teď zase šla miliarda a něco do Turecka, což Erdogan vezme a, a, a hned to použije zase na ty další vojenské akce. Dokonce v některých případech ty dotační tituly šly přímo tak, že se přímo z těch evropských dotací nakupovala ta vojenská technika turecká, která dnes útočí na Řecko. Takže ono to je opravdu propojené. Samozřejmě s tím také jde, další, jde ruku v ruce další věc a sice, že je rozběhnutý takový obrovský propagandistický aparát, který se snaží ve všech novinách, myslím tak západoevropských, líčit řeky jako nějaký fašistický národ, nějaké prostě odporná monstra, kteří si nezaslouží žádný soucit. Takže já bych řekl, to, co dneska my vidíme, že realizuje Erdogan, to můžeme stejně dobře říct, jako by to realizovala Merkova. Je to tak, ale co říkáš tomu, že je Evropskou unii vydáno embargo na dovoz zbraní a jakýchkoliv zbraňových systémů do Líbie Haftárem, Haftárovi, ale je to hlídané loďmi, ale proplouvají tam běžně egyptské, turecké lodi, kteří, kteří dovážejí džihadisty kteří se vzdali v Sýrii a přes Turecko jsou voženi do Líbie, aby tam proti Haftárovi bojovali. A Evropská unie nic. Střeží lodi, aby tam Haftárovi nedocházeli zbraně, ale džihadisty plně vyzbrojené tureckou stranou tam pouští. Teď už je to úplně zjevné, jak se chová Evropská unie. Toto, tato ty politici Evropské unie nevědí a nebo na to kašlou? Já se zase vrátím k tomu, o čem jsme mluvil většinu té doby. Politik přeci není úspěšný, když se chová odpovědně. Hmm. Politik je úspěšný, když si udrží svoje křeslo, to znamená udrží v poslušnosti svoji vlastní politickou stranu a když má hezké novinové články. No tak politici se, se chovají tak, aby měli hezké novinové články a chovají se tak, aby dokázali korumpovat členy své vlastní politické strany a případně nějaké jiné mocenské skupiny. No a v tom smyslu je nejsnadnější podpořit tureckou agresi, protože uh, Turci jsou silní, uh, Turci mají nějaké peníze, uh, plus tam k tomu ještě dle mého soudu je dobře vidět, zase jak jsme uh, mluvili o té zbabělosti a ubožáctví, mm -hmm. tak... Ať je Erdogan v to rozhodně není zbabilec a ubožák. No, to, to, to je opravdu osobnostně silný chlap. Ano, ano, ano. Je. E, poslední otázka, zase z jiného koutu, vrátíme se do České republiky. E, Petře, umíš si představit, z první otázka je, už jsi to teda v podstatě řekl, jak jsi spokojen s opatřeními České vlády pod vedením Andreje Babišek, co se týče toho, toho, té nákazy. A druhá otázka je, Teď jsem nedávno četl na Facebooku, jak pan předseda ODS Petr Fiala, jak tam se holedvá, že příštím premiérem bude on. Umí si představit, že by premiérem v současné době byl Petr Fiala z ODS, ministrem financí by byl Miroslav Kalousek a ve vládě by byl třeba ministr vnitra by byl Ivan Bartoš Pirátů. Umíš si to představit? A jak by to asi dopadlo? No, no, já myslím, že v tuto chvíli už asi docela dobře víme, že kdyby se ta stejná situace, která tady v ohledních měsících, řešila s předsedou vlády Fialou nebo s předsedou vlády Bartošem, takže bychom pravděpodobně už teď měli více než 10 tisíc mrtvých, možná 15 tisíc a naprosto nezvládnutou epidemii. Protože oni by prostě neudělali nic jiného, než by napodobovali to, jak to dělali ty nejhorší západní evropské státy. Švédsko, Francii, Německo. Já jsem dokonce už i ta, z těch kruhů, ne, teda, samozřejmě já neznám ty předsedy stran, ale z takových těch jejich z kruhu těch jich nohsledů, mm -hmm. zasechl takový názor, že kdybychom na tom s tím, s tou epidemí, byl výrazně lépe než západní Evropa, že by to způsobilo problémy ve vztazích, tak, tedy jako, že by to chtělo, abychom se zhoršili a měli také více mrtvých, aby se to tak jako vyrovnalo. Takhle ti lidé uvažují. Mm -hmm. Takže uh, buďme rádi, že nejsou u moci a doufejme, doufejme, že se nikdo z nich k moci nikdy nedostane. A, to... a co se týče Té vlády, já bych do mého názoru si nevede úplně špatně. Vím, že mnozí kritizují, že tam došlo k nějakým zmatkům a je to pravda, ta vize je taková nejasná, často, často se, jsou tam nějaké změny, že se něco provede a pak za tři dny se to třeba trochu mění. Mm -hmm. Jsou tam nějaké zjevné korupční případy, dobře, a ono na druhou stranu v rámci možného, žádná vláda není dokonalá, česká byrokracie není efektivní, tak. Dle mého soudu, v rámci toho, co tak jako jsme mohli očekávat, je to velice, velice slušné. Já si to myslím taky, že to je velice slušné. A teď ještě jeden dotaz. Byl předsedou krizového štábu, štábu. podle mého názoru zcela oprávněně, byl virolon, nebo epidemiolog, pan profesor Primula. A ten zpočátku tvrdě vyžadoval maximální karanténu, ten byl, to byl to on, kdo okamžitě trval na uzavření České republiky a hlídání hranic. Byl to on, kdo vyhlašoval karantény nad Litovlí a tam, kde to bylo hodně promořené. A byl to právě on, kdo prohlásil, že ta uzavřená republika, ty hranice i pro leteckou dopravu osobní, bude nejméně dva roky. A najednou byl vyměněn. Do čela sedního nebo toho krizového štábu byl, byl pan, přišel pan, pan Hamáček, Aspen Institut, a pan Primula šel dělat, byl odstaven v podstatě. Ale co říkáš tomu, že on najednou stoprocentně otočil a řekl, že by se měla česká společnost promořit koronavirem, aby získala takzvanou kolektivní imunitu. Já když jsem to slyšel, tak jsem tomu nechtěl věřit, že to je ten týž člověk. Uh, ono je tady zase, zase několik věcí. První věc uh, je zjevné, že na začátku se k tomu česká vláda postavila velmi dobře, nebo rozhodně mnohem lépe než západ evropské vlády, že bylo naprosto superové, že ta karanténa byla vyhlášena včas, že v tomhle smyslu pan Primula odvedl vynikající práci. Mně se zdá, že od nějaké doby se začalo tít to, že vláda byla pod velikým tlakem ano. z nejrůznějších organizací, kterým utíkají peníze a korporací, které se snižují zisky, že tedy nemůže dávat přednost nějaké dlouhodobé budoucnosti České republiky, a že nemůže dávat přednost zdraví lidí, protože nepotřebuje tenhle kvartál ještě udělat, ještě tohle vyrobit a, a, a tyhle věci. A že to začalo být těžké a my víme, že pan Babiš není ten typ člověka, který by se udržel před velkým tlakem, že má tendenci ustupovat v takových situacích. A já mám tedy teď trochu pocit, a je to jenom taková moje domněnka. že pan Primula není už v tom štábu proto, že mu připadá, že ta současná strategie je hodně riskantní. On to nakonec možná vyjde, ale ta rizika tam jsou obrovská a, a pokud to tedy do, jako zopadne špatně, to znamená znovu znovu se ta choroba vyvalí, znovu se rozběhne epidemie, tak pan Primova už u toho nebude. Hmm. A co se týče té jeho změny názoru, já bych to viděl opatrněji, protože On sice poskytl takový ten slavný rozhovor jako pro aktuálně, kde mluví o tom promožování, ale ono, když si pustíš celý ten rozhovor jako detailně, jaká opatření on navrhuje, tak on vlastně jenom jako změnil slova, ale pořád dál byl pro, ta, pro tu relativně přísnou karanténu. Mm -hmm. eh, tak ono je tam, dek, tam se nám rozčekal nějaký pejsek. Uh, jo, Jo, já začnu dveře, moment. Ne, už to budeme to nech otevřený, protože máme 8 hodin, dáme si 5, 6, 4 hodinky přestávku a po přestávce si budeme pokračovat a vyvážení přátelé, můžete eh, Petrovi Hamplovi eh, popsát sms SMSky z dotazy anebo i volat na telefonní číslo. 731 720 756. Petře, je to lepší, ale moc to nechat, protože teďka budeme mít stejně tu přestávku do čtvrt na devět. Takže zůstaň připojen a ve čtvrt na devět se zase ozveme a budeme si povídat, jo? Dobře, tak jo, děkuju. Máme po přestávce a já volám Petra Hanpla. Petře, slyšíme se? Ahoj, Vladimír, slyším. Tak ještě jednou dobrý večer. Já než dám prostor vážených posluchači vám, tak mám ještě jednu otázku, kterou jsem nestihl položit Petru Hamplovi v první polovině pořadu. Petře, ve svých článcích se často zabýváš politickými neziskovkami, které nikým nevolené, štědře dotované i se státního rozpočtu, teď nemluvím i o těch penězích se zahraničí, ale jak ty by si řešil otázku politických neziskovek, kdyby si byl Premiérem. Já si myslím, že zrovna teď jsme propásli příležitost se vůbec s celou tou otázkou neziskovek nebo s celou tou oblastí tak dobře porovnat. Protože ono je to tak, že každá z těch politických neziskovek, které se fakticky zabývají čistě tím, že prosazují nějaký politický program, má taky nějaké já bych řekl humanitární křídlo, nebo nějaké, nějakou sekci, která je většinou menší z hlediska aktivité neziskovky, ale která opravdu dělá nějakou dobročinnost. A e, tím se pak vytahují a to dávají na ty plagáty a na základě toho pak e, mají takovou image, získávají víc a víc peněz. A e, když vypukla ta epidemie... Tak s výjimkou Adry, všechny tyhle skovky totálně selhaly. Otevřeně řekli, že nebudou pomáhat, nebudou dělat nic. Vědělo to prostě celý národ, jak se, aby řekl, totálně strapnili. Asi nejhůře dopadlo člověk tísně, ale i mnohé další. Takže opravdu to byl ten okamžik, kdy bylo správné, bylo dobré a bylo možné. Je úplně odtíznut od peněz, minimálně od peněz českých daných poplatníků, a je veliká škoda, že to to si nebylo využito, protože oni už se mezi tím zpamatovali, teď dokonce začali tvrdit, že prý celou dobu pomáhali, a byly to ty stejné, které otevřeně říkali, naše priorita je Syrie, tady v Čechách nic dělat nebudeme, tak teď začali zpětně tvrdit, že prý udělali jakousi nespecifikovanou úžasnou práci, v respektu o tom dokonce vyše úvodník, o tom, jakou úžasnou práci dneskovky udělali a podobně. Takže já se obávám, že s nebude bude muset vydržet, ale je to velká škoda. Je to velká škoda, já jsem zase četl eh, informaci člověka v tísni, když se ho ptali, proč nepomáhá lidem, kteří se dostali do hmotné nouze díky, díky té karanténě a oni řekli, že to není jejich priorita, že jejich priorita jsou děti v Africe. Takže tohle to byla odpověď, počáteční odpověď člověka v tísni a teďka už mají zase plnou, plnou pusu těch, eh, Proklamací ale lžou. a lžou. A dokonce ten člověk v tísni šel v té drzosti tak daleko, že teď před pár dny vyhlásil sbírku. Ano. To znamená, že tady nebudeme sbírat ty postižené lidi, ale na zaměstnance člověka v tísni s tím, že oni pak budou dělat nějakou blíže nespecifikovanou pomoc. To je úplně neuvěřitelná drzost. Je to drzost, ano. Petře, mám tady zajímavý dopis od našeho posluchače Fandy. Zdravím hmm. oba. Ví pan Hampel, že se nám vrací cikáni z Anglie, prý budou bydlet na hotelích a my to zaplatíme. Proč je nedají do záchytných táborů pro migranty? Zdraví Fanda. Já bych jenom řekl, že se, že se hovoří o dvou tisícovkách cikánů, kteří když odchází do té Anglie za lepšími dávkami, vyššími dávkami, tak si mnohdy nezákonně prodali a kšeftovali z dekrety na státní byty, O které přišly a teďka je budou požadovat zpátky. Tak jak to vidíš na odpověď na tuto otázku? Já se dokonce obávám, že je to ještě horší, protože že ti lidé se vrátí z Anglie. Anglie je teď v růzu strašném stavu, co se týče epidemie, takže logicky měli projít karanténou, ale zdá se z dnešního tisku, že některým z nich už se podařilo prostě se z toho vykroutit a normálně splnili s běžnou populací, usadili se někdy u příbuzných. Hmm. To znamená, že není vyloučeno, že nás teď čeká výbuch epidemie na Ostravsku. A co se týče hotelů, no, ono taky záleží, kolik za to vláda zaplatí. Pokud dohodne nějaké rozumné peníze s těmi hotelíry, tak pak si myslím, proč ne? Já teda neumím si představit, že by se něco podobného dělo. Já jsem nedávno Petře, četl článek od jedné, od jedné mladé ženy, která je samoživitelka a živila se jako soukromá, měla, měla ještě se svou kamarádkou, která měla stejný osud, taky samoživitelka, která měla pronajatý kadeřnictví a holíčství. Samozřejmě, to je teďka už strašně dlouho zavřené. A já jsem se dočetl v, té, v tom rozvolňovacím systému, že se ty kadeřnictví a holiství mají otevírat až 25. května. No to já už budu vypadat asi jako, jako mánička. A myslím, že je víc chlapů, který jsou odkázáni na tyto služby. A teď ona má tak velké problémy, že se bojí, že ji vyhodí z protože nemá peníze na nájem má, má dcerku a že už teda nemají pomalu ani na jídlo. A těm stát teďka jim dají 25 tisíc, to je pravda, jestli to dostane, to nevím, to se bude vybírat, ale cikánům, kteří si tady prodali byty a šli za lepším, bychom měli platit hotely. No takhle, já jsem tomu rozuměl tak, že by tam bydlili jenom po dobu té karantény. Kdy, ne, prostě jako, že, kdy se nemají Ne, být ne, být. ne že už navždycky budu ubytovat v hotelu. To samozřejmě to bylo naprosto absurdní, ale že během té karantény musí někde být. A ano, to jestli, ano. Jestli pro ně není jiná ubytovací kapacita, tak nechci to vyřešit takové, ale samozřejmě potom si budu muset poradit sami. Ale myslím, že je dobře, že si na kousu ty živnostníky, protože ono je taky dobré si všimnout, jak se stará o živnostníky česká vláda, nebo malé podnikatele, a jak rakouská, nebo německá. Mm. Že ta podpora, která je tady, je opravdu nepatrný zlomek v porovnání s tím, co, co dostávají, jakou podporu dostávají v okolních zemích. Ale za to tady Česká republika štědře posílá zahraničním bankám pomoc během koronaviry, během krize, což žádný jiný stát, pokud jim nedělá. No, ale... Je o tom to, jsem to, mluvil několikrát. Je to, je to bohužel, je to tak, tohleto, to je neštěstí. Eh, další otázka. Dobrý večer, vážení pánové. Se zájmem poslouchal pořád se skvělým hostem i o té úctě k starším generacím. Připomeňte, prosím, že u nás dědečkové vedle všeho vybudovaného ještě naspořili přes 330 miliard důchodového fondu, který předešlé vlády rozkradly. Co říkáte na to, že Lejnová z EU označila za největší hrozbu Unie právě seniory, že prý by chtěli staré časy? Je to další pěstování té nenávisti na místo úcty ke generacím otců a dědů? Díky za odpověď, Tirka Spardovic. No, já s tím naprosto souhlasím a zase připomínám, nebo je to zajímavé, všimněte si, že zase tahle ta další vlna nenávisti vůči starým lidem je rozpoutávána přesně v tom okamžiku, kdy se tady budou ty biliony eur nějak přirozdělovat a kdy nejspíš se dostanou korporace a banky. A co říkáš na to, že i toto podporují lidi, kteří jsou v taky v seniorském věku, já spomínám paní Hérečku, já to říkám schválně takhle, eh, holubovou, protože mě se jako herečka nelíbí a jako člověku už vůbec ne která v nějakém při pořadu prohlásila, že by stará generace měla vychcípat co nejdřív? Já mám za to, že tohle nemůžeme tak jako na to pohlížet jako na problém jedné, jedné herečky nebo jedné umělkyně, ale že to je zase spíš výpověď o takové celé společenské vrstvě, která funguje tak, že vždycky má ty názory, jaké jsou požadovány. Když tedy je požadováno, aby se radavou na staré lidi, nadává na staré lidi, kdyby bylo požadováno, aby s proměnitím snědla hovno, tak ho sní, hmm. protože prostě to je její práce dělat to, co se po ní chce, moc o to nepřemýšlet, za to dostává dobré peníze, je spokojená, já myslím, že to nemusíme víc komentovat. Já bych se ještě přece jenom k tomu trošičku vrátil. Petře, co říkáš na to, že v době, kdy byl normální život před tím koronavirem, tak naši umělci se tvářili, že jsou elita státu, že jsou pravicoví, že jsou všechno, co je sociálního, takže to je ekohaft, ale přitom pan Hrušinský například byl první, který řval, že tím, že vláda zakázala veřejné schromáždění kvůli roznášení té nákazy, tak že to je snaha pana premiéra zničit divadlo na jezerce pana, pana Rušinského. A nejenom to, já jsem viděl potom nějaké video dalšího nějakého takového člověka, já ho ani neznám, on zpívá nějakých muzikálech, který tam provokativně jed suchej chleba. Co říkáš na tohle to, že oni by chtěli si, řeknu to tak, jak se to říká, kapitalisticky žít, ale chtěli by být socialisticky opečováváni, o, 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 o aby se jim dávali peníze na ty jejich všechny, že jsou bez, bez peněz? Tak já asi jako sociolog k tomu nic, nic nedokážu, ale jako občan říkám, že je to naprosto skandální. tam ještě k tomu bych přidal něčí výroky, že těch 25 tisíc, které dostanou, že to vůbec nestojí za řeč. Mm -hmm. Já samozřejmě nevím, kolik peněz mají těchto herci placení ze státního rozpočtu, ale připomenu, že třeba hudebníci v České filharmonii, a to jsou opravdu ty nejšpičkovější lidé, kteří prostě spoustu let na to museli cvičit a jsou opravdu unikátní, tak jejich měsíční plat, že je něco lehounce přes 20 tisíc. To znamená, pro ně by těch 25 bylo... Byla, byla, jako rozumíte, jim by to pomohlo hodně. No, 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 a, no. a, potom tady nějaký člověk, který kromě toho, že občas někdy na demonstraci řekne nějaký politicky korektní názor a, a, jinak nic neumí, není úplně k ničemu, stačí se podívat, jak vypadají dnešní filmy a filmy točené před 40 lety nebo televizní scénace. Hmm. Ten pokles umění, ten úplně neuvěřitelný, jak je vidět, jak se to, jak to zmizelo. Tak tihle ty lidé, kteří nic neumí, mají za to, že je musí být garantován nějaký trojnásobek, čtyřnásobek průměrného platu bez ohledu na to, co dělají. To je, je, to směšné i smutné zároveň. Já bych ještě připomněl Petře jednu věc. Já jsem se to dočetl někde na internetu a úplně jsem se zrozil, protože Česká republika má víc divadel, Praha, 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 pardon, Praha má víc divadel než Paříž. A přitom Paříž, jestli se nepletu, tak je asi sedminásobně větší, nebo pětinásobně, já nevím přesně kolik, ale je mnohem větší. Ale my máme víc divadel, než mají v Francii. A já se jenom ptám, jestli pak také v té Paříži, v té Francii, jsou ty divadla odkázany na štědrou státní kasu, jako tady u nás, protože neznám jediné divadlo, které by si vydělalo samo na sebe. Já možná, že takové jsou, ale já je neznám. Ono to není jenom v Praze, i Brno má dokonce více, více, více jako státem placených divadel, než platíš. Jo. Takže, a, mo a, možná ještě nějaké město. V tom Brně je zajímavé to, že Brno dává na dotace umění více peněz než na školství a dopravu dohromady. Hmm. A co je zajímavé, že i když těm lidem vlastně my ze svých daní dáváme tak naprosto obrovské peníze, které absolutně neodpovídají tomu, co dělají, takže ti lidé nejsou ani maličko vděční, naopak, že takhle vzniká sociální vrstva, která nenávidí ty lidi, které je živí, pohrdá jimi, ano. směje se jim a je to čím dál horší. A je to jenom o tom, že žádný politik nemá tu odvahu jim ty peníze utnout a zkrátit ty celé dotace neumění, řekněme o 90%. Což by vůbec se, nikdy by to nechybělo. A takže každý to dává, přibývá jich a přibývá, a ti lidé se chovají ještě drzej a ještě nenávistněji A nikde to nekončí. No právě já, když jsem slyšel tenkrát na letné u toho, u toho mináře tu Aniu Geislerovou nenávisně hovořit o lidech jako o lůze, která podporuje podporuje Babiše, ti voliči, to jsou třetina voličů oprávněných, který, který, přišli k volbám, tak zní úplně čišela nenávist k lidem a přitom právě tito lidé svými daněmi a svými stupenkami do kin a tak dále, tak jí pomáhají k, k, k lehkému životu. Co si tyhle ty lidé o sobě myslí, Petře? Jaký je no, to typ lidí? Já si myslím, že to je zase něco, o čem jsme mluvili v první části, o těch různých takových těch zbabělých typech a intrikánech a podobně. A to je totiž to, kdyby ti lidé byli opravdu závislí na svých divácích, kdyby opravdu jim záleželo na tom, aby tam ti diváci chodili, protože by potřebovali jejich peníze, tak oni by se neodvážili jen tak urážet. Dávali by chovali by se zdvořilé, uvědomovali, uvědomovali by si, že s nimi potřebují mít nějaký vztah. Jenže ono je to tak, že všichni tihle lidé fakticky jsou čistě závislí na tom, co jim někdo přidělí z rozpočtu České televize, nebo státního fondu pro potoru kinematografie, nebo z nějakého magistrátního rozpočtu. To znamená fakticky na takové té úzké skupině těch elitních intelektuálů, kteří si navzájem mezi sebou přidělují peníze a navzájem se ujišťují, že oni jsou ta elita a všichni ostatní, že jsou povl. A samozřejmě to je nezdravé. Bylo by dobré a správné a, a zdravé ty lidi naučit, že tedy jestli se chtějí peníze od lidí, tak se k těm lidem musí chovat slušně, protože jinak tím tam ty lidé přestanou chodit. Ale že jim, jim je úplně jedno, kdo do toho divadla přijde nebo nepřijde. Oni nakonec ty penze stejně dostanou od státu. To je na tomto hruzo strašné. Ano, ano, ano. A taky vidíme, ono se dřív říkalo, že když ti umělci nebudou závislí na divácích, že to povede k tomu, že ty hry nebudou komerční a že to bude dobrou úroveň a že to všechno bude takové jako vznešenější. Hmm, hmm. Jenže vidíme, že to není pravda. Bude to naopak naprosto děsivému úpadku. Děsivé, a je to mnohem horší. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Stand -up České Zdravím. A Dobrý večer. chci vás pozdravit a pana Hampla taky. Viděli jsme se loni na uh, svobodním rádiu na Velký dobrý. Já chci jo, jo. reagovat na, tom, na, to, jak jsme se bavili na začátku, o, o té maskulinitě a kde je ten důvod nebo ta příčina. A já nevím, jestli se to říká vy, pane Hampla, nebo jsem někde čet, že vlastně díky můžeme poděkovat tomu, že ve školství vymizeli učitelé jako, jako, příklad pro ty kluky mladí a hlavně taky důvod to, že velká rozvodovost a ženy vychovávají kluky sami a já to vidím třeba okolo sebe, oni je vychovávají de facto jako holky, protože nemají ten přístup od toho chlapa, aby vlastně měl ten kluk malý, když e, dospívá nějaký vzor. A potom vlastně nám tady e, vychází z toho ty ogelovaní kučici a vystajlovaní, ale de facto teoreticky k Co si o tom teda myslíte, já budu poslouchat rádiu. A jinak perfektní pořad a děkuji. Těšil jsem se na to. Nastávánou. Na shledanou. Tak, Petře. Tak, já s tím, já s tím souhlasím. Jenom chci říct, ona se asi nedá najít jedna jediná příčina, která by vysvětovala celé, celý úpadek maskulinity. To znamená, to, že chybí mužské vzory, jednoznačně ano. To, že chybí v rodině, je větší průšvih, než že chybí ve škole, ale měl v tom v té škole, samozřejmě, kde třeba funguje nějaký dobrý oddíl, tam je možné to ještě nějak napravit, ale oni často nefungují, ani ty oddíly nebo do nich ty, ty mladí kluci nechodí. Ale jsou tam samozřejmě další faktory vojna, o tom už se hodně mluvilo, změny ve stravě, celková změna toho, co je v médiích. Ono to je, to je vždycky víc věcí dohromady. Ale rozhodně to, že chybí mužské vzory, je jeden z těch podstatných prvků. Celé Já bych řekl, že hodně tomu, Petře, hodně tomu napomohlo té feminizaci mužské populace zrušení povinné základní vojenské služby. Rozhodně ano. Já tu vojnu nechci spochybňovat. Ale taky upozorňuju, že třeba ve Spojených státech ta vojna nebyla, ale i, ale i oni zaznamenávají stejný problém. Jo, takže ta vojna hrála nějakou roli, ale zase není to jenom vojna. Jo, je to chybějící mužské vzory, vojna, možná nějaké změny, změny třeba i v ekologických věcech, ve vodě, v potravinách, všechno dohromady. A navíc ještě nemáš pocit, aspoň já takový pocit mám, že ta společnost v současné době se nám feminizuje. Ne, feminizuje, už feminizovala se. A je to vidět třeba na tom šíleném mýtu, kdy si to vymýšlejí kvůli penězům různý ženský, anebo si stěžují na ty mužské celebrity z doby před 30 lety, a ty američani většinou ty lidi za to od, odsuzují do vězení, jako příklad jeden můžeme u, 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 uvést, jak toho režiséra Weinsteina, tak herce Morgana Freemana, který se tam dopustili při toho sexuálního násilí před 30 lety a oni za to dostali teďka docela velký pálky ve vězení, takže ta společnost v, té, v těch spojených státech došla tak daleko, to jsem taky četl, že tam například ve firmách se už oddělují kanceláře, tam byly ty společný, na mužské a ženské právě z obav mužů, aby nebyly zažalovány v rámci toho nesmyslného mýtu za, za sexuální napadání, za které se počítá už jenom to, že ten chlapí ty žensky otevře dveře. Já souhlasím s tím, že tohle je naprosto zrůdné a co je na tom ještě horšího, že to právě přišlo v té chvíli, kdy i tak ta maskulinita ubývala, mm. byl to problém. A místo toho, aby se tedy řešilo, jak naopak možnost posílit a jak ty kluky povzbudit, aby se spíš vyjeli do, do do, toho můžný, do těch mužných vzorů, tak místo toho přišel takhle ten úder z druhé strany. A já i když pomenu ty jednotlivé tragické osudy, tak když se podíváme na celou společnost, tak je. Jako ještě horší na tom vidět, že opravdu uh, ta maskulinita začala ubývat až tak patologickým způsobem, že tam třeba jsou případy, kdy nějaký student na vysoké škole uh, opě se s nějakou dívkou uh, skončí v postavě a druhý den ten student uh, udá tu dívku, že s ním měla sex, tak přece jako každý musí dokáže představit, že je mladý, jak by to bylo skvělé, kdyby dostal do postele nějakou mm -hmm. spoužačku a že by měl udat. To je úplně jako tak, tak proti přirozenosti mm, a proti normálnímu cítění. Nebo ta zakladatelka Hnutí mýtů, já teď mi to jméno, byla to nějaká herečka, no. a jí se nakonec také stalo, že byla obviněná. A stalo se to, že když jí bylo asi 30 let, takže vlastně mladá, atraktivní žena, tak zaučila nějakého 18-letého mladence. A ten mladenec udál. udal. Že tím, že ho zaučila, se cítí poškozen. No tak, co to je za stvoření? To ani nejsou kluci, to nejsou muži. No právě. To je to hruzo strašné. Je to hruzo strašný, taky to nechápu. Další dotaz. Zdravím do studia. Myslíte si, pane Hample, že po ukončení koronavirové krize dojde k posílení národních států, nebo vše bude řízeno nadále globálně a Evropská unie ještě posílí? My jsme o tom hovořili. Ještě bych se chtěla zeptat, jakou známku byste dal naší vládě v řešení současné pandémie? Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Tak známkovat vládu, to je obtížné, protože vždycky člověk, nevím samozřejmě, jak bych si počínal já, kdyby byl mm. na jejich místě. Nicméně za tu první část, za to bych dal dvojku. Řeknu, proč bych nedal jedničku. A tu bych nedal z toho důvodu, že si myslím, že úplně správně to mělo být tak, že už někdy v prosinci, když bylo vidět, že co si divného se děje v Číně, že tam je něco jako epidemie, a kdyby bylo také zřejmé, že existuje přímé propojení mezi Pekingem a Prahou, že velmi snadno se dá ta nemoc dostat k nám, tak už v té chvíli se měla Česká republika začít na to intenzivně připravovat. Tehdy se měli kupovat roušky, tehdy se měly dávat instrukce pro nemocnice, tehdy, tehdy se měly sestavovat havarijní plány a na, tom, na těch ministerstvech jsou tisíce lidí, takže určitě na to mají kapacity dost a začalo se reagovat pozdě. Nicméně už jenom to, že nakonec ta karanténa přišla a přišla dřív než v jiných evropských zemích, to zachránilo tisíce životů. Takže si myslím, že, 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 buďme rádi, že to vláda takhle zvládla a jenom řeknu, že ono, když se na to podíváme na to dění těch, těch posledních týdnech, to není jen o vládě, ale taky o opozici. Kdyby tady byla nějaká odpovědná opozice, která by vládu podporovala v nějakých pevných postojích, tak by to celé asi mělo úplně jinou podobu, než tady jsou nějací takový lidé navázaní na nějaké nápad, západní korporace, kteří fakticky nepřinesí vůbec žádnou jinou koncepci, žádné jiné nápady a jenom okopávají kotníky. To se také potom pracuje úplně jinak. Já jsem právě, já bych dal za ty vládě trojku a řeknu proč. Mm -hmm. Protože už v době, kdy se vědělo, že v, Italii, v Itálii, okolo toho Bergáma, že tam je ten, ten ta za toho koronaviru a věděla vláda, že tady začnou ty jarní prázdniny a že se tam chystají deseti tisíce lidí, tak měla zavřít hranice. Protože mnozí lidí se když se dověděli, že o tamto ubývají z těch izraelských středisek lidí před strachem se západní Evropy, tak Italové nabízeli levné, velmi levné pobyty a mnoho těch lidí tam vyrazilo na ty hory právě kvůli tomu, a měli ty prázdiny děti, že to tam bylo tak levné. V době, kdy se uzavíraly hranice, tak Těsně předtím tam ještě přijelo několik, několik stovek lidí, a nakonec jich tam zůstalo na 20 tisíc. Takže kvůli tomu, že to věděli, ta vláda věděla, musela vědět, o čeho máme bisku, že to v, té, v těch horských střediscích v té Itálii je o šajstlich, tak měla ty hranice zavřít a ty lidi tam nepustit. Měli bychom tady těch, toho promořenosti mnohem méně, než se potom ukázalo. Já s tímhle těm plně souhlasím. A myslím si, že to je právě otázka toho, že se nezačali připravovat včas. Ano. Takže když se začalo v Itálii zdít, tak tady vlastně teprve scháněli informace, nevěděli, jak je vyhodnotit. Tuším, že ještě 6. února vyšel v Mladé frontě dnes článek od pana ministra Vojtěcha, kde píše, že to je jenom chřipka a hmm. že je někam ližovat nevadí. Takže ano. prostě začali se připravovat pozdě. Tuhle práci měli dělat v lednu nebo v prosinci a potom mohli, mohli, snadno udělat to rozhodnutí zavřít hranice. Ano, ano je to tak. E, další dotaz. Dobrý večer. Já těm bezohledným bagatelizátorům říkám promořené hlavy. Oni už je měli promořené dříve, jen teď se to ukázalo v plné síle na hotě. Jak si vysílali já teďka vemu telefon, pak došlo SMS. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se, můžete mluvit. Ano, slyšíme se. Ano, slyšíme, můžete hovořit. Můžete hovořit. Ano. Tak tady ten telefon mi zlobí, ten je ten jeden, tak to nejde, já ho vypnu a přeštu tu SMS-ku. Takže ještě jednou, že říká těm bagatelizátorům promořené hlavy a že se to ukázalo v plné nahotě. Jak si vysvětlujete, že promořené hlavy se našly bohužel i v alternativě a v podstatě teď často souzní s těmi ty dýty na seznamu, se novinek, aktuálně a podobně? Jinak sleduji vás i Martina Konvičku s jeho trochu jadrnějším výrazivem, pozorně a jste v pozorně a jasné schodě. Zdraví nad peníze, škoda každého předčasně ukončeného života. Promožování je zločin, pokud prozatím neumíme ochránit tisíce ohrožených zdraví, Petr z dětka se. Tak jaký na to máš názor? Na tohleto? No, já bych řekl, že ano, čas, těch, kdo tady propagují to promožování, jsou normální zločinci a psychopaty. Hmm. To zcela jistě. Ale na druhou stranu také jsem si všiml, že je řada lidí, kteří jsou, já bych řekl, že to jsou slušní lidé, jsou i docela inteligentní a že se jim stalo to, že. Na začátku tak v podstatě náhodně akceptovali nějaký nesprávný názor a potom, myslím, že to je zvláště, zvláště uchvapů to bývá, aby tedy nemuseli říct, že se spletli, tak na tom trvají a trvají a hádají se a hádají a budou se hádat do posledního dechu, ale přitom je tam vlastně jenom to, že na začátku náhodně přijaví nějaký názor a už, už se ho drží a drží. A já si myslím, že jako na jednu stranu k ním mám trochu k ním mám respekt, vždycky, když si někdo zastává názor, tak je dobré, tak je to jako nějak hodné trochu úcty. Ale na druhou stranu by tady prospěla racionalita. To znamená také se na to podívat trochu kriticky, znovu si ověřit fakta, přestat jenom to, že tam mám nějaké čtyři věty, které papouškuju. Vím, že je to pro ně těžké, ale nechci prostě ty lidi odsuzovat. Já si myslím, že je otázka času, kdy, kdy se jim to zase v té hlavě otočí na Ale potom je tady další věc, a to si myslím, že tady taky hraje roli, a teď, že on nedobrou. My jsme zvyklí nedůvěřovat své vládě. A je to oprávněně. Protože co já pamatuju, tak nejen vláda jako konkrétní ministři, ale celá ta vládnoucí skupina nedělá nic pro lidi v téhle zemi jedná proti nim. Ať se děje cokoliv, vždycky je to tak, že to panstvo, ta nová aristokracie je proti lidem. Takže lidé jsou na to zvyklí, vědí, že cokoliv vláda udělá je špatně, vědí, že cokoliv vláda udělá bude proti nim, No, a teď se tady jednou stalo, že vláda zareagovala správně. Hmm. Možná poprvé hmm. po mnoha letech. A, a, a to je těžké pro ty lidi. Ano, jo, protože jsou, jsou prostě zvyklí to vidět obráceně. Je, tak já. A... Já u telefonát teďka. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme. Tak můžete hovořit. Já bych se chtěl zeptat, jenom já miluju teda pana Ampla, <laughs> jsem už starší ročník, ale. To je fucht. Já si myslím, myslí si opravdu, že tahle, tenhle monolog nebo dialog s vámi, že to opravdu přispívá k tomu, aby ty lidi nebyli tak krutí, aby nebyli prostě takoví, aby se opravdu podařilo táhnout za ten jeden provaz. Já si myslím, že... Já nevím, no. Já si myslím, že, že takový ty rozproplní odpovědi... Jasně, řekl jste svůj názor, tak si posekněte odpověď z rádia, ano? Děkuju. Tak, uh. tak Petře, Zase, prosím. Ano, já, já v tomhle smyslu nemám přehrané ambice. Nemyslím si, že když ujedeme v řeknu, chovajte se hezky že od té chvíle se začnou chovat hezky a že když řeknu, mějte hodně úcty ke starším, takže začnou mít úctu ke starším, tak, tak svět nefunguje. Ale myslím si, že to, co nás tady může spojovat, jako všechny posluchače je, když pochopíme, co jsou ty příčiny, jak to funguje, jaké mechanizmy způsobují, že se lidé chovají takové s tím prasácky, tak my můžeme společně usilovat o to, aby ty příčiny byly odstraněny. To znamená třeba to, že budeme volit takové strany, které by seškrtaly ty umělecké dotace. Nebo že budeme podporovat takové politiky, kteří, kteří třeba nepod, kteří nepodporují uh, já, já teď nevím, ty neziskovky a podobné věci. Jo, ono, ono toho je spousta. Kteří se a... brání islamizaci České republiky. Ano, tak, přesně ne? tak, že budeme podporovat politiky, kteří brání islamizaci. Že spousta z nás na místní úrovni udělá nějakou práci. A to nakonec, pokud to uděláme, přinese v důsledku i to, že se lidé začnou vepechovat. To rozhodně ano, o tom jsem si přesvědčen. Tak já bych ještě k tomu dodal našemu panu posluchači, že dřív, prvé, ještě se vrátím k tomu, jak si říkal o těch lidech, že, že trvají na svých názorech, třeba pomílených. Můj pan, nejlepší pan profesor Ježek, ten mi vždycky říkal, jenom hlupák, se drží svého názoru a postoje, i když mu všechna fakta ukazují naopak. Takže já vůbec nemám problém s tím, když něco řeknu, anebo názor projevím, a pak se ukážu, že jsem se mýlil, takže řeknu ano, mýlil jsem se. Jo, protože to není nic špatného a jenom hlupák trvá na těch svých špatných názorech. A teďka tomu poslednímu volajícímu, víte, Ono mi, tady bylo takové řečení, nastavit zrcadlo kdysi. Nastavit zrcadlo společnosti. Tím, že se o tom s panem sociologem Hamplem bavíme, tak my na takovéto zrcadlo nastavujeme. A protože nás poslouchá stále více mladších lidí, tak já věřím, že ti mladí, pokud jsou přemýšliví, takže se nad tím zamyslí a že to napomůže ke změně jejich postojí k těm starším spoluobčanům, především svým rodičům a prarodičům. A právě proto takovéto pořady na Soborném rádiu jsou. Tak jestli chceš Petře dodat něco k tomu? Já myslím, že se to tak moc hezky. Tak, u další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme. Tak, povídejte tak dobrý večer, panové, tady Petr Střin. Já bych dobrý večer. K těm dobrý večer. Uh, to jsou prostě lidi, co hrajou svoji roli. Je chyba společnosti, že bere za, jak to řeknu, lidi moudré, všeznalé a tak dále. Prostě hrají svoji roli. Že tady pan Hrušinský hrál spalovačem mrtvol, to ještě nezná, že spaloval mrtvoli. Já, jako, já si myslím, že před těmi 30 lety v revoluci v podstatě tady nebyly jiné celebrity než herce, tak se prostě vybrali herci, ať už umyslně nebo náhodně, jako vedoucí va společnosti nebo někdo, kdo dodává nějaký jistý morální statut. Ale ty lidi zahrajou cokoliv. To je jejich povolání. Oni to neumí, oni to činnost jenom předvádějí. otázka je jenom my, že bereme vážně jako určitý morální status. Rozumíte, to je jistě. můj názor. Nebo Tak, jistě. Poslechněte si ho v rádiu, ten názor, ano? Jo, jo, děkuju. Tak Petře, prosím. Já s tímhle tím naprosto souhlasím, ale ono, ono, je to, že se to týká řady, řady oborů, že, kaž, že každý, by, měl brát, by měl být brán jako expert v tom, čemu opravdu rozumí. To znamená, ano, když někdo herec, tak by měl být brán jako expert třeba na práci s hlasem nebo na pohybovou výchovu nebo na takové věci a ne na nějaké politické postoje nebo na vývoj ekonomiky, kterému ten herec prostě nemůže rozumět. Ale ono, že já mám pocit, že, že tohle to je všude možně. Mě třeba teď trochu mrzelo v posledních dnech, že byla plná média vyjádření různých lékařů, když někteří pro sebe lékaři, kteří vůbec neměli společného, jsou odborností, a to, že někdo umí výborně někomu napsat penicilín nebo třeba umí uh, ošetřovat zlomené nohy nebo cokoliv jiného a teď tady komentoval nějaké statistické trendy, ale byl lékař, tak se to jako autorita. Já myslím, že to je to samé. My bychom se celkově jako společnost měli zbavit úcty k expertům a, a víc se dívat na zdravý rozum jednoznačně. Tak já bych rád se tomu jenom podotknul krátce, Ono, máte pravdu, mluvím k tomu posluchači, co volal. Oni ti herci předvádějí na jevišti, předvádějí své role. Na těch vystoupeních předvádějí své charaktery. To je, to je rozdíl. Protože role je psaná scenáristou, autorem. Na těch na těch různých schromážděních a do vyjádření do tisku, tam tu roli píší jejich. Charakter jejich myšlení. Tam se poznají. Ty jsi zmínil pana Rušinského. On, když byl po revoluci v tom, v tom parlamentu, tak se choval jako charakterní, čestný člověk. Na rozdíl od jeho syna. Takže tam je ten rozdíl, bych řekl. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Hampla. Co říkáte na vyjádření pana prezidenta Zemana na Primě ohledně stržení Sochy maršála Koněva? Děkuji, Leo. Já, já s tím názorem souhlasím. Myslím si, že to pan prezident řekl dobře a je dobré tady rozhočovat do mého názoru dvě věci. Jedna je to, že stržení té sochy je hadebnost, totálně hadebnost. Hnusné je to útok na české dějiny, proběhlo to ještě velice takovým zbavivým způsobem a každý dobrý člověk by to měl odsoudit. To je jedna věc. Druhá věc, já jako demokrat respektuji místní autonomii a jestliže občané Prahy 6 si prostě zvolí starostou uh, nějakého fakt, jako prostě, musím bych asi použít nějaké zprosté slovo, mm -hmm. opravdu extrémně špatného člověka, no tak to vypovídá o charakteru občanů Prahy 6 nebo o tom, jaké tam jsou politické poměry a já nejsem občanem Prahy 6, tak uh, já to snad ani nemusím komentovat. Uh, ale to nic nemění na tom, že stržení té suchy je velice špatné. A třetí věc je to, že je nepřijatelné, aby kdokoliv v zahraničí vypisoval nějaké zatýkače nebo soudy na české občany. Ať už to bude někdo v Německu, nebo v Rusku, nebo v Číně, nebo v Americe. To, že to Američané občas dělají, nepřijeli a tady si vyzvedli vězně, který podle českých zákonů se ničeho nedopustil, mm -hmm. nebo jak je teď ty nový zákon, nebo ta dva smlouva, která umožňuje, aby Němci sem jezdili zatýkat, no to je. To je podle mě strašné, nepřijatelné a nemělo by to být. A nechceme to od nikoho. Chceme, aby nikdo v cizině nemohl zatýkat nebo nějak ohrožovat české občany. Pokud se něčeho špatného dopustili, nechť to řeší české soudy. Ano, to je, to je svinstvo tohleto a zase to ukazuje o to, že jsme jenom pouhou kolonii Petře a nejsme suverénním národním státem. Bohužel. Další dotaz, co říkáš na znovu styčení Mariánského sloupu? symbolu násilné rekatolizace a podoby českého národa. Kavárna si prosadí, co chce, vyskoněv, píše Lukáš Bízek. Já to vidím jako velice složité. Já jsem, já jsem rozhodně proti vstyčení toho mariánského soupu. Pokládám to za špatnou věc a pokládám to za velice amorální věc. Prostě nechci teď řešit, co se stalo v 17. století a kdo měl tehdy pravdu, protože je to, je, to, je to složité a nedokážeme se uspětně pochopit po staletích všechno, co vedou ty lidi k, tom, k tomu jednání, a nedokážeme pochopit všechno i cítění. A to je jedna věc. Ale vstyčit vítězný sloup na místě popraviště, kde se popravovalo, tak. mučilo, to je opravdu ohavné. A já musím říct, prostě lidé, kteří prosazují takovouhle věc, i když s nimi třeba souhlasím v jejich jiných názorech, protože mnohdy to jenom sluníčkáři, jsou to i takový solidní konzervativní katolíci i třeba pan Duka to je, tak jako je v jiných věcech s nimi souhlasím, tak tohle je něco, co pokládám za amorální a co nemůžu to podporovat ani k tomu mlčet. Tak jsme na tom naprosto stejně a já ještě tvrdím jednu věc. Jestliže v roce 1918 Pražané ten sloup zbourali, věděli, proč to dělají. Oni si totiž tu dobu té poroby zažívali na vlastní kůži a na vlastních zádech. My dnes po sto letech nemáme právo soudit jejich činy, protože ten prožitek té poroby toho rakousko-uherského mocnářství nemáme zažitý na vlastní kůži. A z toho důvodu já bych jsem zásadně proti tomu, aby to proti tomu styčení a považuju to za opětovné dokázání naší podřízenosti německé Německé vládě. Takhle to vidím. A jestli Vladimírem můžu ještě já. Ano. Já bych to tomu ještě doplnil, že podle mého soudu je taková dobrá zásada nechat všechny ty pomníky tak, jak teď jsou. Tak. Nestrhávat, co není strženo, nestavět, co není postaveno. Ano. Ano. Protože každá taková změna vede jenom k rozeštvávání lidí. A musím si myslí, zase prostě mocně mě mrzí, že jsou lidé, kteří jsou třeba v jiných ohledech čestní a důstojní, kteří si to rozeštvávání nemohou, nemohou odpustit. Ano. Je to tak. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Hample a Vladimíre. Chtěl bych se zeptat na váš názor, jestli se může opakovat švédský scénář i v ostatních severských zemích, Dánsku, Norsku a Finsku. Děkuji za odpověď. Jste oba skvělí a fandím vám v tom, co děláte. Dělník Bohdan ze Sleska. Takže dělníku Bohdane ze Sleska, já vám děkuji za to, za ty palce nahoru. <laughs> Potěšil jste mě. Tak, Petře, prosím. Oh. Ono samozřejmě všechno je možné. Švédsko je jiné než ty jiné skandinávské země, teď nemyslím, že je jenom jiné společensky, ale jiné v tom, že ty první kroky reakce na epidemii začalo úplně jinak. A to už se nedá vrátit. Takže v tom smyslu je velice nepravděpodobné, že by jiná skandinávská země šla úplně stejnou cestou, protože už mají nějaké spoždění. A takže i kdyby to teď někde plně otevřeli, asi už to nebude stejné jako v tom Švédsku. Ale pak je tam ještě druhý veliký rozdíl. A to je ten, že Švédsko je nejdál v islamizaci a je tam nejvíce migrantů. A v České republice můžeme diskutovat o tom, jestli udělat karanténu nebo ne. V Polsku o tom taky můžou diskutovat. V Rakousku o tom můžou diskutovat trochu nebo do nějaké míry. ve Švédsku, kde centra největších měst už neovládá švédská policie, ovládají to tam ty zločinecké gangy muslimské. No tak, co se tam dá dělat? Tam si někdo může napsat, že bude karanténa, ale co pak nějací Somálci je budou poslouchat? Ti lidé už nemají svoji zemi pod kontrolou, nemají možnost udělat karanténu, i kdyby chtěli. Přesně tak. A jinak konkrétně, co se týče Finska, tak Finsko je vedle Itálie, podle toho vývoje v současné době, dalším adeptem na exit. Itálie už o tom hovoří úplně jasně, teda aspoň někteří představitelé, a to i včetně premiéra Conteho, a to je socialista sluníčkářský. A už ten řekl, že ať se jde Evropská unie pad. tak Finsko je další, další, řekl bych, adept, protože se Finové brání tomu zglajšaltování nesmyslnému i té muslimizaci, a norové, norové, jsou, co se, týče, co se týče národa, tak jsou ztracení stejně jako, jako, švédové. Tam už na šanci nevidím, že by se mohli, teď mluvím o té islamizaci země, že by se mohli ubránit. Je to všechno s vylibinou jejich příliš liberální vlády, multikulturně hmm. zaměřené. Tak, Petře, další dotaz přímo na tebe. Dobrý večer, pánové, skvělý pořad. Otázka hostu. Máte nějaký způsob testování nových ideologií? Ptá, děkuji, ptá se Vojta. Já bych řekl, že jediný způsob nebo nejlepší způsob testování nových ideologií je, jak se chovají jejich stoupenci. To znamená, jestli chcete nějakou ideologii posoudit, jestli bude bezpečná nebo není, nedívejte se jenom na to, co se tam píše. Ale dívejte se vždycky, jak se chovají ti lidé, kteří tu ideologii zastávají. Na hmm. uvidí to uvidíte mnohem víc. Tak, další dotaz, mám jich ještě, ještě je nějaký. Zdravím, dnes jsem narazil na články si Boba Kartouze. Co to je za člověka? Kdo to hovado platí? To je neuvěřitelný hnus, co plácá. Já mít takového syna, tak to prase utratím, píše Petr Linsko. Pane Petře, já teda vůbec jméno Bob Kartous neznám, takže je mi líto. Já ho žel znám a přiznám se také, že bych ho raději neznal. A je to pán, který má dvě práce. Jedno, jedno zaměstnání spočívá v tom, že je šéf takzvaných českých elfů. To jsou udavači na sociálních sítích. A on je takový jako ten hlavní organizátor a mluvčí a něco takového. To je jeho jedna práce. A druhá práce spočívá v tom, že je jedním z čelních představitelů neziskovky Eduin. A ta neziskovka Eduin, to je taková, má, ona má jako v popisu činnosti to, že bude pomáhat školám, aby tam byla vysoká úroveň výuky. Takže by si člověk i mohl myslet, že to je vlastně něco docela dobrého. A fakticky to je, je to staroševská neziskovka, která bere peníze z, z nadace otevřené společnosti, Aha, která má takové rozsáhlé politické aktivity, hmm. zastrašuje ředitele škol, někdy dokonce dosazuje nové ředitele škol, zastrašuje úředníky na ministerstvu a v podstatě všechny ty aktivity směřují k tomu, aby úroveň výuky na školách byla nižší a nižší, horší a horší. Oni sice se jim ti učitelé posmívají, protože jsou že odbornost je tam úplně nulová, ale nikdo se neodváží proti němu veřejně vystoupit, nebo málo kdo. Takže pan Kartous dělá dvě práce a v obou neuvěřitelně škodí téhle zemi. Hmm, ale ono v české přísloví říká, že na každý prase se vaří voda. Vemu poslední dotaz, protože to je dotaz naší věrné posluchačky. Poza všem ráda bych pochopila, jak to, že naši poslanci a naše vláda ztratili obezřetnost a nevidí, že někdo čachruje s naší zemí a že můžeme brzy skončit jako evropská spodina. Přece musíme vidět, že se nám vnucují nezdravé patologické názory na život, když si zvykáme radit se, se, se ovšem s jakými si chytráky a nevidíme, že jde o manipulátory necestné a všeho zlého schopné. Pokud se nevrátíme ke slušnému a silnému chování, dopadneme špatně, včetně těch skorumpovaných. Prosím o názor, píše naše posluchačka Emma. No, ono to totiž já si myslím, že posluchačka má pravdu v hodnocení té společenské situace. Ale je také dobré si uvědomovat, že taková ta situace vypadá jejíma očima nebo očima jejich spoluobčanů nebo očima běžných lidí. Ale, zkuste se na to podívat z úplně jiné strany. Člověk se stane poslancem, nabrhne na sebe ten obojek za 20 tisíc, pořídí si ty hodinky za 70 tisíc, chodí do restaurace, kde stojí oběd 11 korun, a první týden říká, dobře i když jsem tady v přepichu, budu opravdu zastupovat takové ty obyčejné lidi, budu zastupovat dělnickou třídu, pracující, od toho tady jsem. Ale už je tam týden, dva týdny, měsíc, dva měsíce, je tam od rána do večera, stýká se jenom s lidmi z téhle společenské vrstvy, s různými řediteli, fabrik, vyslanci, ministři, jiní poslanci, všichni mu všichni tam mají ty, ty, ty drahé obleky, všichni jezdí někam na nějaké luxusní dovolené do nějakých letovisek, které třeba ani neznáme. A ono po, takových, po takovém půl roce už člověk najednou vidí svět trochu jinak. A v té fázi si neříká už, ta paní Ema má pravdu a já jsem skorumpovaný a kvůli penězům to udělá. Takhle, to, takhle většinou člověk nemyslí. Ono se mu to tak jako prostě otočí v hlavě a, a začne říkat a začne si myslet, no teď ono to vlastně není tak jednoduché, musí být odpovědní, nesmí být populističní, ono na té Evropské unii taky něco bude, ti lidé tomu nemohou rozumět, ale my pro ně pracujeme, my, kdo jsme tady těch 12 hodin denně tady v tom parlamentu a nosíme ty drahé obleky, my tomu rozumíme lépe, my to rozhodneme za ně a teď, a teď se v tom utvrzuje s těmi kolegy a utvrzují se a utvrzují se, a když někdo z nich třeba by si držel ty původní názory, tak ti ostatní ho pak nemají rádi, nechodí s ním na obědy, dávají mu různou drobnou šikanou najevo, že mezi ně nepatří. To také ne každý vydrží. No a takové se stane po půl roce, po roce, jak člověk žije v té izolaci, že se najednou dívá na svět úplně jinak a ještě když jsou k tomu ty dobré peníze, tak najednou, najednou prostě už to vidí obráceně. Ano co je dobré pro mě, musí být dobré pro ty ostatní. Ano, oni, oni dole jenom ti tomu nerozumí. Ano. Oni, kde byli tak chytří jako já, tak by taky věděli, že je to prospěšné. Tak, Petře, děkuji ti, že jsi se na nás udělal čas za velmi příjemné povídání. A já si jenom musím upozornit, že jak jsme měli domluvenou tu schůzku celorepublikovou setkání rodiny a přátel Svobodného rádia na 9. května, na velkou dobrou, tak se to bohužel kvůli tomu koronaviru muselo zrušit, protože se e, nesmí ještě v té době scházet asi více jak 30 lidí, takže se to zruší a e, doufám, že to do podzimu všechno pomine, takže bychom se potom domluvili na podzim. Tak super, moc se těším, já také si na podzim počítám. Tak jo, díky moc a Petře, prosím tebe, dávej na sebe pozor, protože tvé názory určitým lidem, jako je pan Kartous, jak jsem se věděl, tak jsou protivné. A... Ano, pan Kartous se velmi angažoval, abych já nikdy nemohl vystupovat, to je pravda. Tak, tak, tak. A druhé, na druhou věc, i když jsi mladý člověk, dej si pozor na tu nákazu a opatruj se, protože je to opravdu svinstvo, jak říkala Monika Pilony v předešlém pořadu. Dneska tak hodně, hodně lidí umírá i ve středním věku. Já už jsem teda věkové v té rizikové skupině, ale samozřejmě budu opatrný. Hmm. A jenom jestli můžu zase si zkusit takovou tu malou reklamu, já tentokrát nemůžu posluchače pozvat na besedu, ty pochopitelně nemám, ale na mé webové stránce petrohampel.com jsou teď pověšná různá videa, tak kdo nemůže na besedu, kdo nikdo nemůže na besedu, tak se může pustit některé z těch videí. Takže díky za informaci. Já se na taky podívám a už se těším na tu novou knížku. Díky, dobrou noc. Dobrou noc. Tobě i vám, vážení přátelé, ze studia Beta se loučím a přeji vám krásný víkend a mějte se v rámci možností co nejlépe a opatrujte se. Dobrou noc.